Ahoj, zdravím, tady Robert a vítám vás na dalším výhledu na měsíc únor 2024 z astrologicko-majského pohledu. Je to poměrně dost významný měsíc podle klasické astrologie. Vstupujeme teďkon do, nebo jsme už v čase vodnáře a co nevidět, vstoupíme do času ryb, takže první dvě třetiny února je dobré se ještě zaměřit na přesnější definici našich vizí, protože jenom připomenu, že tento rok je opravdu velmi významným rokem a přestupem v trošku větším měřítku než obvykle, takže je dobré se neustále připomínat, že je dobré neustát ve svém naladění na to nejlepší, co v sobě nosíme, a měsíc únor, kdy převážně vládne znamení vodnáře, tak nám připomíná, abychom se spojovali s lidmi, se kterými se cítíme dobře, se kterými se cítíme takový, jaký jsme, přijatí, a zároveň dokážeme to samé dávat na druhou stranu. Takže je to o přátelství, o vizích, o budoucnosti. Vodnář archetypálně vládne všemu, co k nám přichází z prostoru, z vesmíru i z času budoucího. Takže pokud třeba minulosti vládne archetyp raka, tak budoucnosti, technologiím, tomu, co k nám přichází z budoucnosti, tak tomu vládne vodnář. A vzhledem k tomu, že Pluto už je ve vodnáři a následujících 8 měsíců bude a pak následujících vlastně 20 let, tak se můžeme právě bez obav vlastně posouvat dopředu do naší ideální budoucnosti, definovat ji, zkoumat, s jakýma lidma opravdu ta spolupráce je možná, s jakými lidmi tu spolupráci můžeme zase nějakým způsobem omezit, protože to třeba nefunguje tak, jak bychom si vzájemně přáli. A tohleto téma podle majského kalendáře, kdy do 7. února jsme v čase pořád kukuřice, tak jenom připomenu, že toto znamení nám připomíná tu osobní, naši osobní vášeň, to, čemu bychom se chtěli opravdu celý život věnovat a dát světu najevo, že je to přesně ten náš zájem, a sdílet naše myšlenky s druhými lidmi. Proto je dobré mít docela silně a dobře nastavenou tu třetí čakru, jo, to solar plexus, který právě nám dává tu sílu a moc té osobnosti, abychom dobře vyjádřili to, co cítíme v duši. A to je přesně téma, který jsme v čase kukuřice nebo rákosu měli jsme se na to zaměřovat. Takže pokud vám během konce ledna a začátkem února stoupla sebedůvěra a zároveň jste třeba měli i odvahu sdílet svoje myšlenky s širším společenstvím a potkali nové lidi, s kterými byste mohli spolupracovat a vzájemně si pomáhat, tak jste udělali dobře. A od 8. února do 20. února nás čeká trošku zkouška, protože vstupujeme do znamení, podle majského kalendáře, do znamení smrti, které vládne severu. Se severem je spojen živel větru. A znamení smrti nás vyzývá k tomu, abychom skončili vše, co nám překáží v tom tvoření toho našeho budoucího ideálního života. A s plnou vervou se pustili do práce a vytvářeli tu budoucnost v přítomném okamžiku. Takže od 8. února do 20. února můžeme zaznamenat poměrně velké změny.
ty se mohou týkat právě našich vztahů s různými kolegy a spolupracovníky. Spíš bych se zaměřil na ty dobré vazby, které nám jdou z budoucnosti, a z mé vlastní zkušenosti je dobré opravdu naslouchat moudrosti svého srdce ve výběru lidí, se kterými chceme být častěji, protože výběr v tomto ohledu je velmi klíčový pro další úspěch. Takže mnoho lidí často přemýšlí o výhodách, nevýhodách, a to je jen tam mentální úroveň, a myslím si, že ta moudřejší, hlubší je právě moudrost srdce, která vám skrze pocity ve vašem těle, hlavně v oblasti srdce a možná i toho soláru a vůbec tělesně, můžete lépe vycítit, s kým ta práce je vhodná pro vás, s kým zas tak vhodná není. A na základě těchto instinktů a věmů jednat, jo, protože pokud byste se snažili na všechno přijít hlavou, tak si myslím, že v dnešní době, kdy máme na jednu věc tisíce různých názorů, tak to jde velmi stěžka. Takže důvěřujte svému tělu, naučte se číst v řeči, v pocitech svého těla a nebojte se nových věcí, nových lidí, nového učení. Takže, jak jsem se už dřív zmiňoval, tak je možná dobré jít trošku stříc té umělé inteligenci, naučit se ji používat tak, aby byla opravdu pomocníkem a ne aby nám kradla schopnosti a talenty, které v sobě máme. Takže naučit se spolupracovat s touto silou, aby se stala spojencem a aby nám pomáhala v tom, abychom měli třeba více času na sebe, na ta osobní setkání, což i v tomto ohledu archetyp bodnáře nám v tomto ohledu přeje, abychom se potkávali, abychom sdíleli svoje myšlenky, aby jsme se setkávali s lidmi, se kterými máme podobné vize a tuto vizi posilovali, protože, jak se říká, ve více lidech se toho více zvládne a člověk sám nezvládne vše, zvlášť v té době, do které teď vstupujeme, tak opravdu všechno je mnohem složitější, komplikovanější, a pokud by člověk chtěl zvládnout všechno sám, tak to může být určitý výraz i nepokory. Takže pokud jste v situaci, kdy potřebujete pomoc, tak si dovolte o tu pomoc říct. Druhá strana má vždycky právo odmítnout, takže si z toho nic nedělejte. A pokud se tak stane, a hledejte pomoc jinde. A zároveň, když budete vy požádáni o pomoc a pokud budete moci tu pomoc dát, tak samozřejmě neváhejte, je to krásný pocit někomu pomoct, když to potřebuje. A myslím si, že často, aspoň z mé zkušenosti, je mnohem lepší pomoc dát, než od ní žádat. Další velké změny, která nastane v únoru a která je dost markantní i v rámci té kolektivní transformace, tak je i změna čínského roku. 10. února vstupujeme do roku dřevěného draka. Drak je vlastně jedno z nejmocnějších znamení v tom čínském zvěrokruhu, nebo jo, v té astrologii, čínské astrologie. Znamení draka opravdu výrazem síly, moci, velké kreativity. Takže vyplatí se opravdu opět zase posílit vůli, nebát se ukázat světu s tím, co vnitru cítíte, co můžete nabídnout. Jakýkoliv zpátečnický, jaká ta zpátečnická tendence, to může být vlastně krok zpět, jo. Takže samozřejmě je dobré i znát ty své osobní cykly, protože někdy ty kolektivní cykly s těma osobníma nejsou vždycky v souladu a pak je to trošku náročnější, protože člověk tak nějak musí pracovat na dvou úrovních zároveň. Nicméně tento rok doporučuji opravdu aspoň jednu věc udělat
tak, aby oni to okolí, aby to okolí zaregistrovalo, že to sobě nosíte, aby mohli reagovat a mohli vám právě po případě i pomoci, pokud se to některým lidem bude líbit, ta vaše práce, a nebo to, co chcete prosadit, nebo nějakým způsobem ukázat a sdílet se světem. Takže od 8. února do 20. února je čas smrti, který přeje transformaci všemu novému, zakončení starých forem. Můžete zaznamenat zkoušku ve vašem vědomí, kdy se vaše staré já bude pokoušet vlivem nějakých obav a myšlenek v katastrofálních z budoucnosti zastavit, a nedoporučuji se otáčet zpět, nedoporučuji váhat, spíš bych doporučil určitou rozhodnost v rámci naplňování vašich snů a jít s rovnou páteří dopředu. V poslední třetině února se dostáváme do času Kavak, takže od 21. února do 4. března nastává pro mě velmi krásný čas, a to období deště. Kavak je buď v překladu déšť, nebo význam toho znamení je déšť nebo bouře. Takže v tomto čase, když si člověk dokáže udělat čas na to, co ho opravdu baví a co ho naplňuje, tak ten svět mu jde hodně vstříc. Jo? Takže dá se říct, že v té druhé třetině, kdy února, kdy budeme pod zkouškou toho, jestli opravdu věříme tomu, co chceme a vytrváme, tak v poslední třetině toho měsíce můžeme pocítit podporu z hůry vlivem různých synchronicit, vlivem různých nenáhodných setkání, které budou působit náhodně, ale budou to jasné příležitosti, které nás posunou mnohem rychleji k tomu, k čemu chceme směřovat, tak je dobré si pro tento typ práce vyhradit čas, nedávat pozornost strachovým myšlenkám, nedávat pozornost lidem, který na nás nepůsobí dobře, protože i potom nemůžeme působit dobře my na ně. Takže v tom posledním času jakoby toho měsíce února je dobré pracovat se zákonem přitažlivosti. To já mám hodně spojený právě se znamením deště, protože je to o síle naší pozornosti. To vlastně, čemu dáváme pozornost, to markantně roste, a proto to může být plodný déšť, pokud tu pozornost dokážeme směřovat tím správným směrem, tak nás právě život odmění různými synchronicitami, příležitostmi, někdy i velmi živými, transformativními sny, které jsou hluboce léčivé. A pokud zažíváte občas takové to mrazení, kdy máte pocit, že vám něco dojde nejen na té mentální úrovni, ale celobytostně, tak to se v tomto čase stává mnohem častěji. Je to vlastně jeden z nejkrásnějších časů pro duchovní práci. Navíc i konec února už podle klasické astrologie vstupujeme do času ryb, které podobně jako znamení Kavak je hodně spojeno s velkým duchem a s jeho zásahy. Jo, takže pokud víte, že této úrovni dáváte upřímně dostatek času a pravidelně meditujete, pravidelně se modlíte nebo jiným způsobem si užíváte ten kontakt s vyšším zdrojem, tak byste měli zaznamenat vlastně takové jako nečekané odměny z této úrovně. Takže prosté bude vám dáno, pokud jste dokážete v následujícím čase dát prostor pro tu hlubší praxi,
kterou si samozřejmě duch zasluhuje. Co se týká třeba zdraví, tak tam vlastně pracuje stejný princip, pokud se o své tělo nestaráme, tak můžeme očekávat, že to tělo bude naštvané a dá nám najevo, že bez něho fungovat není úplně jednoduché. Takže je dobré se zaměřit na té fyzické úrovni, na různé potravinové doplňky, pít dostatek vody, pečovat o dobrý spánek, pravidelně cvičit, a pokud tohleto zahrnete do toho každodenního dne, tak byste měli zaznamenat rychlé zlepšení. Naopak lidé, kteří budou své tělo zanedbávat, kvůli práci nebudou spát, budou se hodně stresovat kvůli tomu, že budou dávat pozornost různým katastrofálním scénářům, které občas podporují určité zdroje, tak můžou zaznamenat zhoršení toho stavu. Jo? Takže opět je to o té pozornosti. A co se týká nových projektů, tak je to vhodný čas vstoupit do něčeho nového a nebát se inovací, nebát se udělat změnu. Pokud něco nefunguje tak, jak by mohlo, tak neočekávat, nebo nečekat na to, až se ty věci pokazí, ale jít rovnou do těch nových nápadů a změn, které vás v tom čase napadnou. A v něm většinou chodí. Co se týká vztahů, tak tam doporučuji opravdu dávat pozornost více lidem, který má, je mám dobře, než řešit třeba neustále problémy v práci s nějakými s klientama, zákazníkama, jo, kteří si třeba vaší práce neváží, nebo jiných lidí, kteří si neváží vašeho přístupu, jo, tak mnohem lepší, než bojovat s nimi a vlastně se zaplétat do nějakých dramat, tak je jednodušší tu pozornost nasměrovat na přátele, na lidi, s kterými vám fajn a s kterými můžete opravdu něco budovat zase vzájemnou radostí. Takže tím, že jim dáte pozornost, tak automaticky ty lidé, kteří by vám tu radost kazili, tak z vašeho života zmizí. Jo? Je to čistě jenom odkloněním té pozornosti. A co se týká ducha, tak jak jsem zmiňoval, tak tam ten konec února vnímám velmi silně, mohou se dít zázraky, takže je dobré třeba definovat ta svoje přání. Takže ještě bych chtěl zmínit dva takové jako zajímavé dny v únoru. Je to 9. únor, kdy máme právě novoluní ve Vodnáři, těsně před půlnocí, takže je to čas, kdy právě můžeme udělat nějaký rituál nebo udělat nějakou osobní modlitbu za naše vize. Můžeme si v ten čas uvědomit, s jakými lidmi chceme spolupracovat, s jakými lidmi chceme budovat hlubší vztahy, abychom mohli společně ten svět posunout dobrým směrem. A 24. února je úplněk v Paně, a takže tento úplněk bude možná jako lépe prožíván zemskými a vodními znameními. Ty ohnivá a vzdušná, tak ty se budou muset trošku víc snažit, ale když zapojíte jen trošku vůle, tak všichni můžeme těžit z tohoto času tím způsobem, že můžeme získat správné informace, buď z vnějšího světa nebo z meditace, jak přistupovat k našemu duchovnímu a fyzickému zdraví a jak najít správný způsob léčení, protože každý člověk je v tomto ohledu malinko jiný. Takže každá bylina může fungovat pro někoho naprosto jiným způsobem než pro někoho dalšího. Takže tady se vyplatí experimentovat a vnímat své tělo, vnímat to, jak s náma
tělo komunikuje, to jeho řeč většinou jde přes pocity. A když se těm pocitům naučíte rozumět, tak máte mnohem rychlejší způsob, jak dobře řešit různé problémy v rámci vašeho zdraví, než kdybyste jenom studovali a četli a zkoumali hlavou, vlastně, jak si pomoct, protože to je v dnešní době mnohem zdlouhavější cesta. Takže možná, nevím, jestli jsem zmínil, 1. února zároveň je svátek, jeden z 8 hlavních svátků v roce ohnivých Imbolc, podle keltské tradice. V tomto čase vítá pomalu přicházející jaro, protože co nevidět, v březnu nás čeká jarní rodovlnost, což je začátek jara. A Hromnice nebo Imbolc, to je kolem toho 31. ledna až 2. února, tak v tomto čase je dobré požádat život o ochranu vašeho domova, přivítat pomaloučku klepající jaro na dveře. A je to svátek naděje. Já mám pod tímto svátkem právě slovo naděje. To spojené s tím, že zima pomalu končí, jaro přichází a my už cítíme, že zase k nám jde síla, která nám bude, která nám dodá energii, radost se opřít do důležitých záměrů a cílů, které jsme si určili. Takže únor je plný silových dnů. Máme tady Hromnice, Imbolc, to je vlastně 1. 2. únor. A pak tady máme 9. únor, novoluní ve Vodnáři. Takže můžeme definovat to, kým se chceme stát v budoucnosti a s jakými lidmi chceme spolupracovat. A 10. února je velká změna, protože do vlády v čínské astrologii přichází dřevěný drak. A je to čas moci a síly, kdy je dobré dát o sobě vědět, abychom posílili svou vlastní pozici a probudili tvůrčí potenciál. Dřevo je spojený s játrama, takže pokud nebudete správným způsobem činorodí, můžou se objevit problémy se stekem a s játrama. Takže doporučuji i zdravě uvolňovat hněv, tak aby někomu neublížil a hlavně, aby neublížil vám. Jak se říká, někdy je to lepší ven než dovnitř, ale pokud to jde ven do někoho jiného, tak se vám to zase vrátí, takže proto je dobré se naučit svůj hněv umět vyjádřit zvukem, pohybem těla, výrazem nebo dopisem, který pak spálíte. Je dobré vyjádřit to všechno, co sobě máte, aby vás to nezatěžovalo zevnitř. Takže 10. února dřevěný drak, který bude vládnit celý rok, nebo určitě do dalšího až roku 25. A pak tam máme ten úplněk v paně, který můžeme věnovat léčení naší jeho ducha, duše i těla. A jelikož je pana hodně spojená s léčením těla, tak doporučuji si kolem toho úplňku udělat nějakou léčivou terapii, nechat si udělat někoho dobrou masáž nebo jít někam třeba do sauny nebo vyzkoušet něco, co je vám v tomto ohledu blízké. A nebo jít jen tak do přírody a nechat se poléčit. Takže to je asi za mě teď k tomu únoru všechno. Takže já vám přeju, ať posílíte svoji novoroční vizi, ať se nevzdáte na své cestě, potkáte správní lidi a vydržíte projít časem
vlastně smrti s velkou radostí, intenzitou i, jak bych to řekl, abych vás neděsil, jo, takže abyste prošli hlavně s tou radostí z toho nového, abyste se neotáčeli, jo, jako do toho hlasu, který vás bude svádět se vrátit naspátek a bude vás ujišťovat, že změna není dobrá. Ne, změny dobrý jsou a užijte si to a buďte přítomnosti a koukejte do budoucna. A poslední část února je krásná, takže pokud to nevzdáte a projdete tím tunelem z toho starého do nového, tak můžete očekávat zázraky. Pokud to někteří z vás trošku zdají, jo, tak pořád mají šanci na konci února zase trošku vrátit do toho dobrého proudu, takže není třeba se něčeho děsit, ale jako když ten střed toho února projdete dobře, tak máte velkou výhodu. Takže přeju vám, ať se vám všechno daří. Ahoj.